Paměť místa, to je název panelové expozice v suterénu kostela svatého Václava v Břeclavi. Návštěvníkům ukazuje, jak se břeclavský kostel měnil v průběhu dějin, nebo jak se měnit mohl, protože k vidění jsou i projekty a plány, které z nejrůznějších důvodů nebyly nikdy uskutečněny. Já jsem rád, že je to vůbec začátek takové lepší spolupráce mezi farností a městem Břeclav. Tato akce je výjimečná především tím materiálem, který se podařilo nazbírat. Na zmíněnou spolupráci i na původ projektu jsme se zeptali realizátorů akce. Městské muzeum mělo právě za úkol zpracovat celkovou historii, právě tady kolega archeolog zpracoval ty archeologické věci. Mojí práci jako milovnice architektury byla právě to období od baroka až po současný chrám. Potom je taky nedílnou součástí ta pietní vzpomínka na dva velké muže stojící za aktuálním chrámem, a to je nejenom páter Ondráček, ale i výtvarník Ludvík Kolek. Stojíme na místě kostela, který byl vysvěcený před 26 lety, ale jeho historie je mnohem starší, protože tento příběh tady trvá už 700 let. Na tomto místě bylo několik sakrálních staveb. My se nacházíme v suterénu kostela, kde původní stavby stály, a proto farnost Břeclav ve spolupráci s Městským muzeem připravila výstavu, která se Paměť místa jmenuje. Expozice poctivě zachycuje kus břeclavských dějin. A je tak zajímavá nejen pro výletníky, ale i rodilé Břeclaváky. Takže dobrý den, nacházíme se tady v areálu bývalého OSP v blízkosti keramiky, kde po usilovném snažení více než 5 let se podařilo zřídit tady ten mobilní sběrné místo, které má sloužit především pro občany Poštorné, Charvatské Nové Vsi, Habrové Sečí a Kolonky u keramiky, aby nemuseli přejíždět až na sběrný dvůr do Břeclavi na Sovadinovo a nemuseli se projíždět zácpou přes město. Toto je první etapa, doufám, že to bude občanům tady těchto čtvrtí dobře sloužit. To je první etapa, následovat bude druhá etapa, kdy chceme zřídit ještě mobilní sběrné místa, jak ve čtvrtí Charvatská, tak ve Staré Břeclaví a tak na zahrádkách na Široký. Já mám doplňovat. Tady jsme v nájmu, to je asi důležité, toto je sběrné místo, které jsme zřídili v rámci města. Jsme tady v nájmu od společnosti Ratio, zatím na dobu neurčitou, nicméně už v této chvíli připravujeme projekt výstavby našeho nového sběrného dvora, který by měl být tady za náma na poli vlastně přes cestu. Takže to je nějaký výhled do budoucnosti, pozemky máme vykoupeny, v tuto chvíli se finišuje příprava studie proveditelnosti. Tady na tom sběrném dvoře jsme se domluvili, že provoz bude v podstatě kopírovat provozní dobu sběrného dvora, který je tradiční, který je ve městě u Moravia Pressu, takže otevřeno bude 3x týdně v omezené době. Teďka to spouštíme v pilotním provozu, to znamená, otestujeme zájem, otestujeme to, jak lidi budou chtít, v jaké časy budou chtít tady odpad odevzdávat, a budeme případně tu provozní dobu přizpůsobovat požadavkům. Já bych chtěl poděkovat technickým službám města Břeclavi, protože tady udělali kus práce. Vidíte, že jsou tady navezené kontejnery, pak se dostaneme ještě k tomu, pořídila se nějaká nová technika k tomu. Odevzdávat tady občané můžou primárně odpady od občanů samotných, to znamená, toto sběrné místo není určeno pro sběr odpadů podnikatelských, to je asi důležitá informace. V takovém rozsahu, na jaký jsme zvyklí, to znamená bioodpad, textil, sklo, papír, nábytek nebo objemný odpad, kovy,
a plást samozřejmě, což jsou takové standardní vlastně věci. Slibujeme si od toho, jak říkal pan starosta, že lidi z této strany mostu, to znamená z Poštorny a z Charvatské, nebudou muset jezdit s odpadem až do města. My si uvědomujeme, že i dopravně to umí být někdy složité, takže to chceme tímto způsobem usnadnit. A hlavně si od toho slibujeme to, že se v blízkosti tohoto sběrného místa, to znamená primárně sídliště Budovatelská a sídliště Novaltické, sníží počet černých skládek. Tomu, že je tady otevřené sběrné místo nově, bude i odpovídat samozřejmě přístup města k nově zakládaným černým skládkám a obecně nakládání s odpady, hlavně na těch sídlištích, ale i mimo ně. Já bych ještě pana místostarostu doplnil, že v souvislosti, jak byly vzpomenuté ty černé skládky, takže postupně technické služby a my uvažujeme o tom, že budou zrušeny ty kovové velké kontejnery, kde nebyla stála obsluha a kde teda odváželi odpad i podnikatelé, což není našem zájmu. Takže toliko asi od nás teď na začátek. Já myslím, že můžeme, my jsme se domluvili, že to tady dneska pokřtíme, tak můžeme přejít tady ke křtícímu rituálu. Tak teďka přijíždíme od ulice Hájova. Tady zprava se dá dojet ke keramice. Určitě doporučujeme, abyste přijížděli od keramiky, abyste se vyhli sídlišti, když jedete třeba od Charvatské. Tak a pojedeme dál. Tady před námi jsou fabriky keramiky. Tudy se vyjíždí do nového sběrného místa v Poštorné. Tady šedý plot, orientovat se můžete podle ceduly, sběrné místo odpadu Poštorná. Otevírací doba středa, pátek, sobota, v týdnu od 8 do 5 a v sobotu od 8 do 12. Změna otevírací doby vyhrazena, uvidíme podle zájmu lidí a podle toho, jak se nám tady bude odpad zhromažďovat. Tak, vyjíždíme do areálu. Areál je jednosměrný, je tam nejvyšší povolená rychlost 5 km v hodině, takže vás poprosím opatrně. Tak, na pravé straně textil, když budete chtít odevzdat textil, tak můžete sem, můžete i s většími objemy. Textil se předává recyklačním firmám a používáme ho na výrobu dalších věcí. Tady ten kontejner je tady zatím zaparkovaný, jenom tak. Tak, jedlí tuka olej. Jsou ty popelnice, které jsou ve městě, ale když toho máte větší množství, můžete to hodit tady k nám na sběrné místo. Tady vidíme pana starostu a pana vedoucího. Tak vlastně vidíte, že jsme v areálu bývalého takzvaného OSP, nebo možná si to někteří pamatujete jako firmu Bron. Tady se lehce otočíme. Tak, pozdravíme obsluhu sběrného dvora. Důležitá informace je, že sběrný dvůr bude sloužit občanům. Z nějakého důvodu nejedeme a už jedeme. To znamená, že není určený pro podnikatelské odpady. Jo? Takže přijedete sem, tady do té budky. Tady vidíme pověřenou osobu. U té budky zastavíte, řeknete, co vezete. Je potřeba se prokázat občanským průkazem. Musíte té obsluze nějakým způsobem dokázat, že bydlíte, že jste občanem Břeclavi. Protože tím pádem vám vzniká nárok na odevzdání odpadů na tom sběrném místě. Tak, textil jsme si ukázali a tuky a tady to hlavní jádro sběrného dvora je tady na levé straně. Provozní řád, samozřejmě v celém areálu platí zákaz kouření. Už je tady nainstalovaná nějaká drobná výzdoba. Tady v té pravé části, kterou vidíte ve stínu, tady ještě bude umístěno reuse centrum, to znamená věci, které jsou použité, ale mohly by být dál využité, tak se tady budou zhromažďovat a budou se nabízet zpětně občanům, které to bude zajímat. Jinak klasika karton, papír,
zářivky, výbojky, elektro, nebo popelnice na sklo. Čili je možné tady odevzat dřevo, nově třídíme dřevo lakované a dřevo bioodpad, to znamená větve, pak trávu separujeme, objemný odpad, což jsou sedačky, ledničky, nábytek typicky, směsný komunální odpad tady můžete odevzdat, tady máme velký kontejner na kovy a velký kontejner na plast. Tak ta projížďka sběrným místem, kterou jsme teď spolu absolvovali, tak byla z toho důvodu, že tohle sběrné místo je otevřené už od 2.9., takže všichni poštoraní, charvačani, ale i lidi z jiných částí města můžou teď nově sem odvážet svůj odpad. Právě stojíme na sídlišti Jana Palacha, kde právě probíhají rekonstrukce veřejných prostranství. Celkové náklady na tuto investici jsou zhruba 6 milionů korun a práce by měly být dokončeny do konce června tohoto roku. Prostor dostane konečně novou dlažbu, malé dětské hřiště, nové kontejnery, nové lampy veřejného osvětlení a konečně po 10 letech bude sloužit tak, jak má. Další revitalizace sídlišť budou pokračovat. Projektujeme sídliště Budovatelská, dokončuje se stavební povolení pro sídliště Dukalských hrdinů. Obnova sídliště je jednou z prioritou současné vládní koalice. Doufáme, že vás stavby nebudou moc zatěžovat, že to bude brzo hotové a že se vám to bude všechno líbit. Dobrý den, vážení spoluobčané, chtěl bych vás informovat krátce o zrealizovaných a připravovaných dopravních akcích ve městě Břeclaví, které se dotýkají bezesporu nás všech. Na úvod bych chtěl říct jednu věc, ta je velmi důležitá, že na území našeho města se nachází jak komunikace státní, které spravuje ředitelství silnic a dálnic, to je od Teska přes Lidickou ulici, třídu 1. máje a Hraniční ulici a ulici Hlavní v Poštorné. A potom se zde nacházejí taky silnice ve správě Jihomoravského kraje a to je tato komunice, kde stojíme, to znamená 17. listopadu, Jana Palacha, Bratislavská a potom Lednická v Charvatské Nové Vsi. V nedávné době byl zrealizovaný odbočovací pruh na ulici Jana Skácela z třídy 1. máje, který byl prováděný ředitelstvím silnic a dálnic za účelem plynulosti a bezpečnosti silničního provozu v této čtvrti. V současné době se nacházíme na ulici 17. listopadu, kde po loňské rekonstrukci kanalizace se provádí finální povrch, který si myslím, že by nám měl zase vydržet minimálně 30 let. Takže v současné době je asfaltový povrch položený, musí ještě uzrát několik dnů, než se bude na něm dělat finální vodorovné dopravní značení v plastu, aby nám dlouho vydrželo. A potom už nezbývá, než komunikaci, hlavní komunikaci ve městě otevřít. Po otevření ulice 17. listopadu je hned v plánu ředitelství a silnic dálnic nastupuje na opravu silnice Hlavní v Poštorné směrem až na Valtickou, které bude pochopitelně předcházet napřed oprava kanálových pustí a potom bude provedený celý povrch této komunikace. Dále máme domluvené s ředitelstvím silnic a dálnic, pokud se jim to podaří řádně vysoutěžit, buď letos na podzim nebo na jaře příštího roku, se bude provádět oprava celé komunikace hraniční, která taky je v nedobrém stavu kvůli té intenzitě provozu, která tam probíhá. Určitě vás jako občany zajímají dva letité problémy, nebo které se nás týkají tady v Břeclaví, a to je otázka obchvatu v Břeclaví.
Situace je taková, vyvíjí se prozatím velmi dobře, to znamená, že v letošním roce po vysoutěžení by měl být zahájený v trase obchvatu archeologický a pyrotechnický průzkum. V současné době se provádí aktualizace dokumentace pro stavební povolení a co mám poslední informace, tak by v příštím roce investor ředitelství a silnic a dálnic by měli požádat o stavební povolení a pokud to dobře dopadne, tak podle jejich informací by se konečně mělo zahájit skoro po 30 letech se stavbou obchvatu v roce 2023. Co ještě vás všechny asi velmi zajímá, je diskutovaná oprava, generální oprava mostu přes odlehčovací rameno před Poštornou, která se trošku zpozdila díky opravě, neplánované opravě mostu u Nových Mlýnů. V současné době, co mám aktuální informací, tak probíhá aktualizace nebo dokumentace pro stavební povolení. V příštím roce by měly být prováděny přípravné práce, to znamená přeložky všech inženýrských sítí a v roce 2023 by měla být zahájena rekonstrukce, generální oprava celého mostu. Thank you.
Poslední prázdninovou neděli se do areálu pod zámkem Břeclavi sjeli milovníci auto i moto veteránů, kteří svými vystavovanými kousky zaplnili téměř celé prostranství louky. K vidění bylo na místě přes 100 veteránských krasavců a krasavic. Pane starosto, kde se nacházíme dneska? Dneska se nacházíme v romantickém prostředí pod zámkem, kde právě začal druhý ročník setkání veteránů v Břeclavi. Čí to byl nápad uspořádat tady sraz veteránů? Tak tento nápad vzešel od dobrovolných hasičů Starobřeclavským, kterým teda jako za to dík. To byl ten první ročník, který byl předloni, a protože se to veřejnosti velmi líbilo, že to tady je, tak jsme se rozhodli jako město, že to budeme i nadále podporovat. Bohužel v loňském roce epidemiologická situace to nedovolila, a letos, a vidím podle toho zájmu tady těch návštěvníků, tak to vypadá, že to bylo dobře vybraná jako záležitost, a pokud to půjde, tak to bude město i nadále podporovat i do dalších let. Je tady spoustu krásných aut, určitě jste si to všechno prošel. Máte nějakého favorita, který se vám líbí nejvíc? Váhám mezi dvěma vozidly a ještě si to projdu, rozmyslím a určitě vyberu, doufám, že správně. Příjemnou atmosféru navodila valtická kapela Charge 54, která hrála známé i méně známé hity. Co je tady k vidění? Tak vidění tady máme docela spoustu aut, hodně motorek letos nečekaně, vojenské techniky a samozřejmě hasící techniky. No. A kolik momentálně, víte, kolik momentálně se tady nachází veteránů? Momentálně se tady nachází cirka asi něco přes 100 veteránů. Pane řediteli, jak si pochvalujete návštěvnost? Tak návštěvnost je určitě hezká, překvapilo mě to, kolik je tu hned z začátku lidí a doufám, že ještě další přijdou. Se synem jsme se dívali především na hasičskou techniku, vojenskou techniku, jsou tu krásné motocykly a samozřejmě oldtimery jako automobily. Pane řediteli, čí to byl nápad spolčit hasiče a městské muzeum? Tak byl to nápad asi pana starosty, kdy první ročník vlastně starobřeclavští hasiči pořádali sami a do toho druhého jsme se pustili s nima jako oddělení kultury Městského muzea Galerie Břeclav. Co bylo všeobecně k vidění, nám nastínil ředitel Městského muzea. Dále si návštěvníci mohli prohlédnout vozy typu Ford, Škoda, Mercedes, Volkswagen, Tatra, ale i krásné motorky Java 250, 350 či krásný motocyklový stroj Manet M90 z roku 1950. My se nacházíme před krásným autem. Co je to za auto? Představíte nám tady tuto nádheru? Takzvaná 603. No, pochází z roku 71. Jo, je nově renovovaná, jako celá upravená. Původní majitel byl můj brácha, který už teda nežije. Odkud jste sem přijel s touto nádherou? To je tady v Břeclavi. V jakém autě sedíme? Je to český veterán. Nějaký inženýr Friml to vymyslel s nějakým člověkem, jmenoval se Král, to byl známý designer, a skloubil vlastně starou aerovku s anglickým orgánem. Je to český v Plzni. Pořád se to ještě vyrábí, ale samozřejmě dělají to na koleně, takže udělají maximálně 2-3 za rok a už ví dopředu, kdo bude zákazník. To se dělá na míru, jak se říká. Odkud jste do Břeclavi přijel? Já jsem tady z okresu Břeclav, z Moravského Žižkova, a toto auto vlastním šestým rokem. A jezdíte tak běžně tady s tím vozidlem po silnicích? Běžně na chatu a drážím s tím motoristů a kolařů, si na sebe máváme a mám z toho radost. To udělal jsem si radost na důchod, jako na chatu tam.
to mám blízko, takže jezdím s tím na ryby. Ještě si s někým dělá srandu, že tam vleze jenom motika, že to mám do Vinohradu. Cenu pana starosty a zároveň i cenu diváků získalo vozidlo Graham z počátku 20. let, jehož majitel se snaží tento vůz zachovat v původním vzhledu. Na sraz přijel z nedalekého Hodonína a těšil se z velkého zájmu o jeho vozidlo. Celá akce měla u návštěvníků i organizátorů úspěch a již teď se připravuje další ročník.
Opět po celku to hlasí a ročka do kategorie zvuka vysení, kolmé zvuky. Vystoupení 15.05, ale vzhledem k organizaci parašutistů z Brna. Thank you.
Příspěvková organizace Tereza Břeclav letos slaví výročí 30 let od svého založení a my jsme se vydali na zimní stadion zjistit o ní více. Kromě zimního stadionu spravuje Tereza Břeclav ještě další sportoviště. Z toho také vychází název Tereza. Tereza je složení slabik, které znamenají tělovýchovná a rekreační zařízení města Břeclavy. Nacházíme se ve strojovně zimního stadionu u srdce chladící technologie, to znamená chladících kompresorů, který nám honí špavkovou technologii do ledové plochy. Náš stadion vyrůstá od konce 60. let, dá se říct do dnešní doby, prochází postupnou rekonstrukcí. Údržba je energeticky náročná a proto se připravují dvě paralelní větve postupné rekonstrukce stadionu. Organizace se v této době snaží o dotační tituly přes Národní sportovní agenturu, která se zaměřuje na zvýšení komfortu a užité hodnoty stadionu. Tam připravujeme novou rekonstrukci v podobě nových mantinelů, nové šatny Ačkové, která má vztah k pořádání světového turnaje 18-letých, který tady jednou za 2 roky v Břeclavě je. Dále další rekonstrukce dalších šaten a rozcvičovny. Pak jsou to další komfortní věci v podobě světelné tabule a další zvýšení komfortu pro uživatele toho stadionu. Při prohlídce jsme měli možnost navštívit nejnověji zrekonstruovanou část stadionu. Ubytovnu hostelového typu. V minulém roce se nám podařilo zrekonstruovat místní hostel na zimním stadionu, který je součástí budovy zimního stadionu. Jedná se o 14 pokojů po 4 místech, takže až 56 ubytovaných. Jsme schopni pojmout, je to hostelového typu, to znamená se společným sociálním zázemím, nicméně vhodné pro dětské skupiny, sportovní soustředění, školy v přírodě, pro vyznavače pěší i cykloturistiky na hranici Lednicko-Baltického areálu. Takže myslíme si, že to své uplatnění najde a hlavně se zvýší komplexnost tohoto sportoviště. Kromě zimního stadionu čekají úpravy i krytý bazén, který by měl po rekonstrukci splňovat podmínky certifikovaného sportoviště. Společně s rekonstrukcí letního koupaliště by měla Břeclav získat bazény odpovídající standardům 21. století. Stejně tak Tereza nezapomíná ani na obě fotbalová hřiště. Protože je Tereza Břeclav městskou příspěvkovou organizací, poprosili jsme o pár slov i pana místostarostu Richarda Zemánka, pod kterého sportoviště spadají. Veřejnost velmi často sportoviště Terezy navštěvuje a tak je pro nás důležité, aby se tam lidé dobře cítili. A rovněž pro Terezu ten příspěvek, který nám tam veřejnost zanechá na vstupném, není zanedbatelný. Proto se snažíme, aby ta sportoviště byla podle pokud možno nejnovějších standardů a aby se tam právě veřejnost cítila dobře. Thank you.
Lednicko-Valtický areál je protkán mnoha cyklotrasami. Mezi ty důležité patří Lichtenštejnské stezky, které měří přes 200 kilometrů, z toho přes 50 kilometrů protíná sousedské Rakousko. Tradiční otvírání Lichtenštejnských stezek, které se již několik let konalo v prvním květnovém týdnu, letos organizátoři museli z důvodu epidemiologické situace přesunout na polovinu června. Změna ale nebyla jen v termínu. Pro cyklisty byl start i cíl výjimečně na travnaté ploše za kostelem Navštívení Panny Marie v Poštorné. Zde byl i naplánovaný závěrečný program celého odpoledne. Koncert, bohatá tombola a aktivity pro děti. Trasy byly nachystány 4, od dětské až po pokročilou 50-kilometrovou. Díval jsem se na ty trasy, jsou krásně rozvětvené pro ty, co ještě nejsou natrénovaní, i ty, co jsou jako hodně vytrénovaní. Takže si asi užijou všichni. Letos to dělá Městské muzeum a galerie a takové zpestření i pro ty starší, nebo taková příjemná změna je, že na zastávce na Pohansku bude první ročník vinného koštu města. Uvidíme, jak se to bude lidem líbit. Vy sám pojedete nějakou trasu? Já se přiznávám, že nepojedu tentokrát trasu. Já jsem si to odjezdil minulý týden, jsem měl dovolenou a my tradičně jezdíme, takže jsem byl na Náchodsku, jsem si najezdil svoje kilometry. Starosta nám prozradil, že se na Pohansku v rámci akce otvírání Lichtenštejnských stezek konal vinný košt. Proto jsme se se štábem vydali situaci omrknout. Hned u Gumotexu nás překvapil vláček, který svážel na cyklisty až k Pohansku. U zámečku vládla příjemná atmosféra. Lidé se zde mohli občerstvit, ať už zelňačkou, přesňáky nebo palačinkami. K ochutnávce vín hrála cymbálová muzika dur. Ve 2 hodiny byly vyhlášeni šampioni výstavy a ceny za město Břeclav předali místostarosta Richard Zemánek a poslanec Miloslav Janulík společně s předsedou kružku Charvačané Martinem Radkovičem. My se nacházíme na Pohansku, pane místostarosto. Co se tady dneska dělo? Dnes tady probíhaly 2 akce. Jednak tady byl průsečík tras, které vlastně byly předloženy lidem v rámci otvírání Lichtenštejnských stezek, a jednak také tady proběhl vinný košt, který byl vůbec první takovou akcí po té dlouhé době, kdy jsme vlastně nemohli nikam, takže já jsem za tyto 2 akce dvojnásobně rád. A jak si to pochvalujete tady na Pohansku? Je to pro vás příjemné? Jak to hodnotíte? To prostředí samo, které tady je, nabízí tady to snoubení přírody a vína, takže si myslím, že zvolené toto místo je zvolené velmi dobře. Starosta Slováckého kružku nám představí vína, které vyhráli. Martine, které vyhráli vína? Oni vyhrálo podstatně více, Ditko, ale vyhráli nám kolekci měl nejlepší Martin Doležal, to už jsme slyšeli. Nejlepší růžové víno bylo z Moravského Žižkova od Michala Fabičovice. Červené víno Kuba Baránek z Břeclavy, takže máme šampiona Břeclavy a máme i místního z Charvatské, je vinařství Rytopeky. Výborně, Martine, kolik bylo vzorku? Tak jak jsem na úvodu říkal, bylo to celkem hektické, ale myslím si, že se nám podařilo sezbírat takřka 400 nějakých vzorků, takže myslím si, že ti, co projížděli, nebo ti, co jsou i tady, a byť máme už, já nevím, 14, tak je pořád co ochutnávat a máme všeho zatím dost. Martine, jak si pochvaluješ návštěvnost? Návštěvnost si myslím, že je slušná a odpoledne si myslím, že bude ještě lepší, takže si myslím, že jsme připraveni na ten větší nával. Jak hodnotí účastníci celkovou organizaci a značení tras? Značení je celkem dobré, jo, může být. Takže jste na zemi našla nějakou šipku, jakou? My jedem po červené, myslím, že po červené určitě. Je značené, je to dobře. Takže jste našel červenou šipku, žlutou, zelenou nebo modrou? V určitých místech byly všechny. A jak si pochvalujete celkovou organizaci? Organizace je dobrá, jsme spokojeni. Jezdíváme to jakože skoro každý rok, takže jsme rádi, že jsme mohli letos. Vrátíte se v 17 hodin ke kostelu? Určitě. Sobotní akce se zúčastnilo přes 500 cyklistů. Počasí do poslední hodinky přálo. Organizátoři děkují všem, kteří se akce zúčastnili a těší se na další cykloakci. Nacházíme se před rekonstruovanou výpravní budovou Břeclavského nádraží, kde bude za chvilku slavnostně odhalena pamětní deska železničářům, který zahynuli v průběhu druhé světové války v Břeclavském železničním uzlu. Vážené dámy a pánové, milí hosté, je mi ctí přivítat vás na slavnostní odhalení pamětní desky věnované zaměstnancům železničního uzlu Břeclav,
kteří během druhé světové války položili své životy. Zejména zde vítám přednostu provozního oboru Břeclav pana inženýra Miroslava Nutného a dále historika pana doktora Emila Kordyovského. Kde jinde vzdát hold a poděkovat hrdinům z řad železničářů než v prostorách nové nádražní budovy. Zejména v dnešní době je důležité připomínat si minulost a nelehké časy, kterými naše země a její obyvatelé prošly. A proto i tato vzpomínka. Jmenuji se znám obětí z řad zaměstnanců železničního uzlu Břeclav, které zemřeli násilnou smrtí v průběhu válečného období, byl sestaven ve spolupráci s historikem panem doktorem Kordyovským a vychází z těch válečné škody na teritoriu okresu Břeclav v letech 38 a 45. Než přijdeme k samotnému slavnostnímu aktu, dovolte mi předat slovo panu doktoru Kordyovskému. Tak nám něco pěkného. Hlavně zítra vlastně jsem uplynul 76 let od konce druhé světové války a v souvislosti s odhalením tady toho seznamu těch osob, které zahynuli v těch letech 38 až 45, musím konstatovat to, co jsem zjistil při tom svým slavným bádání, že v podstatě kromě jmén těchto lidí, kteří zahynuli, nevíme o nich téměř vůbec nic. Když břeclavská radnice, ten motiv zpravodaj radnice, vyzval občany, aby se přihlásili jako pozůstalí po těchto osobách, tak v podstatě reagovali pouze jedna vnučka po té osobě zahynulé a jedna dcera. No, kromě toho jsem v těch pramenech ještě našel trošičku detailnější zmínku o dalších dvou osobách, takže z toho seznamu, který tady je, víme v podstatě o životě jenom čtyř. Ta vnučka Jitka Poulíčková po Františku Trenčiříkovi ta napsala, že její dědeček byl topič a když v 38. roce byla Břeclav zabrána pro Velkou německou říši, tak část těch železničářů odešla z Břeclavy a tato rodina se usadila ve Vranovicích a tam také vlastně v době toho pobytu v těch Vranovicích ten František Rejčířík zemřel 1. dubna 1945 a s ním zahynul ještě jeho kolega. On byl tedy jako topič na lokomotivě a s ním zahynul strojnice Václav Vacek. Bylo to při náletu toho takzvaného kotláře, což byli ti stíhači, kteří stříleli do lokomotiv, aby znemožnili dopravu na železnici. Takže děkuji té radnici, že tu výzvu podala, možná, že ještě na základě té informace o tom odhalení, že se zase někteří přihlásí a dozvíme se tedy o jejich životních osudech. Každopádně teda vlastně musíme jim být vděční, že své životy položili za naši svobodu. Vzpomínka a vzpomínka tady těchto slavných činů. Za jedinečnou knihou Výchernice, mizející parádnice Moravy stojí Zlata Maděřičová z Jihomoravské komunitní nadace. Soukromí 70 žen zmapovala úspěšná dokumentární fotografka Líba Taylor a o text se postaral spisovatel Jan Kostrhun. A právě fotografický výběr z této publikace je nyní k vidění v Břeclavské synagoze.
V následujících minutách vám ukážeme, jaká atmosféra panovala na slavnostním zahájení výstavy. Měli jsme to štěstí, že pozvání přijala paní docentka Koldínská, která prohovořila, zahrála nám cymbálová muzika Lusk z Moravské Nové Vsi a dostavili se i Vichernice, které jsme mohli vidět vlastně v přímém přenosu. Nápad na výstavu vznikl při návštěvě u paní Maděřičové v Moravské Nové Vsi, kde jsme se vlastně bavili o projektech Jihomoravské komunitní nadace a mimo jiné mi představovala i knihu Vichernice, která mě velmi zaujala a domluvili jsme se na té výstavě. Takže výstavu jsme připravovali zhruba rok. Vzhledem k vládním opatřením souvisejícím s pandemií COVID jsme se k tomu dostali až teď a jsem za to velmi ráda. Ten výběr, který vystavujeme, vybírala sama fotografka paní Liba Taylor a tak to vlastně vystavujeme. Vystavovali jsme v Národním muzeu v Praze, vystavovali jsme v Brně, vystavovali jsme určitě ve Spojených státech. Knížka, česká verze je téměř vyprodaná a když vlastně jsme ty fotografie začínali vystavovat, tak mnozí nadšenci a naši sympatizanti si stěžovali, že většina babiček pochází z Břeclavska a přesto v Břeclavě nikde ty fotky nevystavujeme. A tak já jsem se zeptala v Břeclavském muzeu a tam samozřejmě je nějaký pořadník, takže 2 roky jsme čekali a dneska jsme tady. Vernisáž výstavy unikátních fotografií Liby Taylor uvedla docentka Marie Koldinská. Téma folkloru, tak jak se dostalo do knihy Výchernice, si myslím, že je neuvěřitelně cenný způsob, jak vůbec to téma jako takové uchopit. Protože pro většinu lidí, kteří třeba nemají kořeny na Jižní Moravě nebo nezažívají vlastně tu každodenní realitu, tak folklor je vlastně něco zakonzervovaného do krásných sice, ale přece jenom krojů, které se vytáhnou občas ke slavnostní příležitosti a které jakoby netvoří součást toho každodenního života. Ale v knize Výchernice i vlastně na té výstavě Výchernice se nabízí úplně jiný folklor. Folklor, který je autentický, který je žitý, který je každodenní a svým způsobem i všednodenní. Ze 70 stařenek, které Liba Taylor fotila, dnes už bohužel žije jen asi třetina z nich. Takže už nyní můžeme tento projekt označit za jedinečný. Je strašně důležité, že jsme se k tomu odvážili a patří velké poděkování všem těm babičkám, které nás pustili do svých domovů a dovolili nám fotit u nich, ale také dlouhému seznamu nejrůznějších spolupracovníků, podporovatelů, sympatizantů. Ta knížka je opravdu takový náš největší komunitní projekt. Jihomoravská komunitní nadace vlastní hned několik krojů a vzhledem k tomu, že jsou příznivci interaktivních výstav, neváhali jich do synagogy hned několik zapůjčit. Po dohodě s muzeem jsme vybrali část těch všedních krojů, aby si to návštěvníci mohli zkoušet. To nejsou žádné drahé hodové kroje, to je opravdu to běžné oblečení, takže tady nehrozí žádná újma, že by to nějak ty návštěvnice poškodili a chceme, aby si to zkusili a jsme rádi, že jedna návštěvnice, která na tuhle výstavu přijela až z Vyškova, mě poprosila, jestli bychom jí tu jubku nevěnovali, takže jedna jubka dneska odjíždí do Vyškova. Výstavu mohou zájemci navštívit až do konce srpna. Z Břeclavy se s vámi loučí regionální televize Jih. Otázky o očkování, které vás nejvíc pálí, a odpovědi přímo od toho nejpovolanějšího. Doktor Lukáš Homola, koordinátor Jihomoravského kraje pro očkování. Dobrý den, pane doktore. Dobrý den. Začněme tím úplným základem. Kde všude se teď očkuje a kde se očkovat bude? Očkovací ambulance jsou ve většině nemocnic Jihomoravského kraje. Fungují 2 velkokapacitní očkovací místa a přibudou další 4 velmi záhy. Velké mobilní týmy jezdí do domovů pro seniory, malé mobilní týmy za jednotlivými i mobilními doma a od začátku března přibudou praktičtí lékaři. Jak sebe nebo příbuzného zaregistrovat?
Na webu crs.uzis.cz lze registraci snadno najít. Stačí vyplnit telefon a rodné číslo a poté člověk obdrží PIN, se kterým se dostane dál, vyplní osobní údaje a hlavně vybere si preferované očkovací místo. Jak se dozvím termín a místo očkování? Místo si člověk vybírá hned při registraci. A ten termín, na něj přijde upozornění SMS-kou ve chvíli, kdy se člověk dostane na řadu. Jaký je rozdíl mezi registrací a rezervací? Registrace znamená stoupnout si do fronty na preferované vybrané očkovací místo. Rezervace znamená, když se člověk dostane na řadu, tak má možnost vybrat si konkrétní termín, který se mu hodí. Když mi po registraci nepřijde například ta zmiňovaná SMS-ka s časem, co mám dělat? Pokud to trvá už podezřelé dlouho, tak velmi pravděpodobně stojíte na nějakém frekventovaném očkovacím místě dlouhou frontu. Například u svaté Anny čeká kolem 7000 lidí. V tom případě bych doporučoval udělat registraci znovu a zkusit si vybrat jiné očkovací místo. Jak změním očkovací místo? Změna očkovacího místa je poměrně jednoduchá. Stačí projít celý proces registrace od začátku a na konci si vybrat jiné. Jak zjistím, kdo přede mnou stojí ve frontě? To je bohužel v současné chvíli nemožné, protože fronta je skrytá. Doufáme, že se to změní, ale do té doby bohužel musíme improvizovat. Podle čeho se vybírá, kdo vlastně přijde na řadu? V současné době je jediné kritérium. Věk, starší jdou napřed. Jak zjistím, kterou vakcínu mě naočkují? Nejlépe dotazem přímo v tom očkovacím místě, ale v Jihomoravském kraji je to zatím jednoduché. V očkovací místa pracují s vakcínou Pfizer, mobilní týmy s vakcínou Moderna a praktičtí lékaři s vakcínou AstraZeneca. Kdy dostanu druhou dávku? Při očkování vakcínou Pfizer po 3 týdnech, u Moderny je to po 4 a AstraZeneca funguje tím lépe čím později, takže se zatím budeme držet 12 týdnů, pokud nám někdo neřekne jinak. Pokud jsem naočkovaný druhou dávkou, znamená to, že už jsem v bezpečí a nemůžu se nakazit a zároveň nikoho nenakazím? Čerstvá data nám dávají velkou naději, že to tak skutečně bude, ale dokud nebude naočkováno dostatečný počet lidí, tak se musíme chránit i nadále. Médii a na sociálních sítích kolují informace, že se vakcíny v uvozovkách válejí na skladech a že se neočkuje. Je to pravda? Očkuje se, co to dá, ale u každé vakcíny je ta situace trochu jiná. U vakcíny Pfizer musíme držet takzvanou mezikrajovou rezervu, takže to pak vypadá, jako že skutečně na skladě jsou, ale každý týden se používá na výpomoc tam, kde je nejvíc potřeba. U vakcíny AstraZeneca, ta se teďka distribuje praktikům, aby ji mohli od začátku března hned začít používat. A u vakcíny Moderna jsou dodávky velmi nevyrovnané, takže tam si musíme držet rezervu na druhou dávku. Je vakcína AstraZeneca vhodná i pro seniory starší 65 let? Vakcína je určitě bezpečná, to bez pochyby. A protilátky tvoří všechny věkové kategorie stejně. Pouze čekáme na data o ochraně této věkové skupiny před nemocí, ale určitě můžeme říct, že chrání před těžkým průběhem a před smrtí. Mám se před očkováním poradit se svým praktickým lékařem, třeba o svém zdravotním stavu? Pokud je člověk zdravý, tak to není potřeba, ale v případě nějakých pochybností bych to určitě doporučoval. Teď k dotazům konkrétních lidí na sociálních sítích. Pavel Mišák se ptá, kdy přijdou na řadu chronicky nemocní? Lidé se závažným chronickým onemocněním jsou v takzvané skupině 1B. Nyní pomalu dobíhá fáze 1A, takže můj tip je začátkem jara. Je nějak omezená platnost registrace? Registrace platí tak dlouho, dokud nedojde k očkování, anebo pokud člověk 3x nechá propadnout výzvu k výběru termínu. Kdy se otevřou další věkové skupiny? Věková skupina od 70-tníků se pravděpodobně otevře již nyní od března a ty další věkové skupiny vždy následují, když je naočkovaná významná část té předchozí. Kdy bude dost vakcín pro všechny? Máte nějaký harmonogram? Dle našich výpočtů by se poptávka a nabídka mohla vyrovnat někdy začátkem prázdnin. Můžu se přihlásit pro očkování jako náhradník, i když zrovna nejsem v té prioritní věkové skupině? Ano, je to možné. Občas se nedaří sehnat rychle osoby z prioritní skupiny, takže pak jsou volání mladší.
kontakty na jednotlivá očkovací místa má krajská asistenční linka, takže tam se jde obrátit. Poslední otázka, která teď zajímá nás všechny především. Kdy bude hotovo, kdy budeme zase moct žít normálně? Pokud přijde očekávané množství vakcín, tak na konci srpna může být v Jihomoravském kraji naočkováno dost lidí na to, aby to zastavilo šíření epidemie.